Tak čau čau, LEGO fanoušci, máme tady další recenzi, a to konkrétně jednoho staršího setu, co se mi povedlo sehnat na Aukru za krásný 200. Je to teda jenom čistě model, není to s krabicí, ale cena 200 jenom za model, to je super. Dneska už se tady ten model pohybuje kolem 1000, 1200 s krabicí. Použitej s krabicí za 700, takže jako 200 si myslím, že je úplně krásná cena. Je to teda set číslo 225892, je to Champion Speed McLaren Senna. Vypadá takto. Za mě hodně dobrý model. Je to z roku 2019, samozřejmě teď už se neprodává, je to už pěkně starý kousek, ale jak je vidět, taky krásně zachovalej, takže já jsem naprosto spokojený s tou cenou. Za 200 pěkný speed model, starší, krásně propracovaný. Má to teda 219 dílků. Je to McLaren Senna, akorát teda tady chybějí dílky. Našel jsem pak jeden v kapse, takže si myslím, že druhý asi po cestě cestou odpad a bohužel řekl bych, že jsem ho asi vyhodil i s balíkem, ve kterým to přišlo. Vzhledem k tomu, že tam byl ten jeden dílek, že jsem našel v kapse potom, takže počítám s tím, že určitě odesílatel tam dal oba dva dílky, jenom prostě já jsem blbec a ten jeden jsem ztratil. Jinak celkově krásně zpracovaný model. Vidíme tady i nálepky. Tady máme nějakou nálepku Senna, nálepku jakoby motoru. Tady pak máme další nálepku McLaren. I nálepky teda cením, vypadají fakt pěkně, nejsou nějak zašlý, což asi majitel určitě se o to dobře staral, nebo neměl to někde na sluníčku, takže to není ani vyšisovaný. Tady vidíme, nálepka se mu nějak moc nepovedla polepit. Tady už je to v pohodě. Tady pak máme další nálepku. A tady nejspíš taky. Jinak za mě pěkný model. Líbí se mi tam ty oranžové detaily, ty vypadají fakt hodně dobře. Tady pak máme udělaný asi jako světla. Nevím, proč je to udělané v červené barvě, ale OK, i docela zajímavý dílek teda. Tady pak máme přední masku. Hodně se mi líbí teda ty oranžové kola, ale koukám, disky jsou úplně stejný, co se dělají i v dnešních modelech, takže LEGO nějak nejelo posun v těch diskách, ale proč ne? Jinak i sklíčko je vidět tady nějaká, buď je to nálepka, nebo je to potisk. Jo, je to nálepka, tady máme i křivě nalepenou. Takže koukám, že i v dřívější době tak LEGO nedělalo potisky na skla, což dneska už dělá. Takže v tom máme posun. Křídlo vypadá fakt pěkně. Dá se tady takhle odmontovat. Bez křídla to vypadá ale fakt úplně hrozně, takže ho tam vrátíme zpátky. Teda jestli se nám to povede. Křídlo teda můžete štelovat i, že buď ho můžete dát takhle, takhle, anebo takhle. Dílky ještě krásně furt drží pěkně tu pozici, což je i super na to, jak je to starý set. To cením. Čekal jsem, že už to bude takový volnější, ale drží to krásně úplně. Tak, tady pak máme zadní část, ta se mi neskutečně líbí. Tady ten dílek, teda takovouhle špičku jsem nikde ještě neviděl v LEGO, takže možná to jsou nějaký starší dílky, které už se dneska nevyrábějí. A za mě je to určitě škoda, protože ten dílek u těch aut vypadá fakt hodně dobře a měl bych si ho představit i na dnešních modelech jako světlo. Fakt vypadá ten dílek hodně dobře. To můžeme tady odendat a můžeme se podívat na samostatný ten dílek, protože to mě jako docela fakt fascinuje.
Máme to takovouhle jakože, teda jestli ho zaostříme. Tak. Máme to tady takovouhle pěknou špičku. Jako za mě fakt super dílek, ještě jak je tam tom břiškování, to mramorování, tak to vypadá fakt jako světlo. A za mě fakt super dílek, ty jo. Nevím proč ho nepoužívají i dneska do aut. Jestli to bylo nějak náročnější na výrobu, nebo to, ale to pochybuju asi. Tak to vrátíme zase zpátky, jak to bylo. A jak říkám, no, ten dílek, ten vypadá fakt hodně dobře takhle na tom autě. Nevím proč Lego přestalo takovýhle dílky dávat. Třeba se pletu a ještě v nějakých setech jsou, ale nikde jsem tady ten dílek neviděl. Tak, podíváme se dovnitř. Vnitřek teda docela dost ochuzený, jenom taková ta zábrana tady. Tady máme něco jakoby dveře, nějakou tu nálepku a jenom volant, nic víc. Takže jako vnitřek docela odfláknutý, ale za to vnějšek vypadá fakt hodně dobře. Za mě je hodně pěkný model. Asi bych šel i do toho modelu, co se teď prodává za tisícovku. Asi bych do něj šel, abych ho měl ve sbírce, ale když jsme ho krásně našli za takovouhle super cenu, tak jako já jsem naprosto spokojený. Tady pak máme figurku. Na figurce už je vidět, že je trošku vyšisovaná. Už nemá takovou barvu, takovou krásnou šedivou barvu, ale už takovou vybledlou. Je možný, že už Lego udělalo takhle vybledlý, ale nevím, no. Přijde mi to, i když asi jo, protože ta barva je všude stejná, není nikdy nějaká tmavší, takže asi vyšisovaný to nebude. Tady už vidíme nějaký voděrky toho, ale za tu cenu úplně v pohodě. Jako. Má tady v ruce klíč, má tady i helmu, tady takovýhle veselý obličej, má teda jenom jeden. A tady pak na zádech má ještě potisk sponzora, tady logo Firelli a logo McLarensena. Já si myslím, že jako za ty peníze je to super, super kauf. A tady pak máme na porovnání většího bratříčka od ceny. To máme tady. Tady je větší bratříček od Speedu. Koukám, už docela zaprášený, to abych to mohl taky umýt. To se omlouvám teda, to jsem si mohl zkontrolovat. Ale tady máme pak většího bratříčka z Technicsu. Samozřejmě otáčecí kola. Tady pak máme vevnitř ten motor. Krásně se nám tam hejbou. A otevírací dveře. Tady nám něco odpadlo teda. Jo, to nám odpadlo tady odsaď. Tak. A pak tady máme Nemáme výklopný. Ten výklopný je u toho nového Bugatti, co jsme si recenzovali taky. A křídlo tak má pevný, nedá se s ním hýbat. A vzadu vlastně má udělaný taky jakoby ty světla, akorát, že to je z těch tyček, není to z těch dílků, co to. Tak tady máte teda pro porovnání velkou senu. A tady jejího menšího bratříčka ve Speedu. Jako celkově ta Technics Sena vypadá hodně dobře, ale více mi líbí ta Speed, protože přijde mi víc propracovaná. No. Tady to je takový otevřený všechno, ale tak to už jsme zvyklí u Technicsu, že to má takhle všechno otevřený. Myslím si, že na tady tu máme i recenzi, takže se klidně můžete na to podívat. A to bude asi tak všechno z tady toho dílu. A jak říkám, no, za 200 si myslím, že se mi povedlo udělat dobrý kauf. Takže my se uvidíme u další
u další recenze. Chtěl bych pogratulovat výherci z LEGO karet a určitě plánuju další soutěž, takže buďte ready. A díky moc všem za podporu a uvidíme se u dalšího videa. Takže čau čau.